No tak jakože... Ne, ono jako, to si můžeme říkat spoustu věcí, jo, chlapi neoplývají obecně jako úplně nejlepší pověstí. Podle toho, jako, věcí, kde jako se pohybujete, já to nemůžu říct. Jako. Nemůžete. No ne, tak muzikanti furt cestujou. Do toho kapela je oblíbená, jsou fanoušci a faninky, že jo. Chodějí do šatny, ahoj, ježiš, to bylo nádherný. Jsou v takovém rozpoložení, že jo. To já teda musím osobně říct, že to asi tak úplně vlastně nemám. Že to nemáme už, protože tak my jsme vlastně, velká část nás má rodiny a jsme takový jako, že máme ty rodiny rádi a nechceme si to moc kazit. Dobře, takže vy po koncertě jste v šatně a když tam jako chtějí, tak jděte pryč, my jdeme k rodinám teďko. Máme no, děti, úplně, ne? Tak ti posu. Přesně takhle to neprobíhá, ne, no, ale jako v tom principu, jako by dlouhodobě. No tak princip, ano, ne, to já vám neupírám, ale je tam určitý jaksi nápor. Znáte to, najednou se tam objeví, že jo, šípková růženka, no? To neznám, to si nechám povědět. To počkejte si a třeba. Máme ty parohy na tom kopáku, tak se nás lidi jako často ptají, jak to máme s těma parohama, tak říkáme, že jako jsou na tom kopáku, no tak jelen k tomu, jenom. Jelen k tomu svádí, no, jako, že jo. A já jsem koukal, vy jste původně byl grafik v novinách. Jo, je to tak. To jste se ale vysvobodil výborně. Tak jako je to posun nějakým ne, to směrem, který ten, ten nejlepší, co může být. A pak je u vás zajímavý, že vás je tak hodně relativně, že jo, asi 8 nebo 18. 8, teďko, no. To je hodně. A i když se to tam trošku prostřídalo, moc ne, asi dva lidi. Moc ne, na pár postech, ale jinak. No tak to je zajímavý, že tak dlouho držíte tolik lidí, to je dobrá známka. Já musím říct, že tam opravdu se pořád daří takový ten efekt, že to je taková ta banda kámošů, co spolu jako jedou na tábor trošku. Jo, no, no. Já neměl rád. Já už si teda poslední nebo ještě připadal trošku jako vedoucí, spíš jak spoustu. Já tohle tu organizaci a táborovou, já to nesnášel vždycky. No, tak to. Ale chápu, co tím chcete říct. Jako, ne, že nás to pořád baví. A ty vztahy máte relativně přátelé. Mm-hmm. Ne je to zátěž, když máte plno koncertů. Já musím říct, že když to vidím kolem, jako kolem u některých kapel, kde prostě to nefunguje a který jsou pak jako za pár let nešťastní, že jsou spolu, tak je to jako věc, za kterou jsem úplně nejvděčnější v té kariéře, kterou máme, protože nás to pořád opravdu baví a jsme spolu rádi. Ne, to chápu. Další věc je, že nápor, když je těch koncertů hodně, tak ono je to přece jenom cestování vysilující, že jo? Tak to je dobrý, jak je nás jako hodně a je ten velký věkový rozptyl, tak se tak jako hezky rozloží, že když člověk zrovna nemá náladu, jak se někam zaleze v ostatního, když se ho moc nevšimnou, tak ho třeba neprudí a povídají si spolu. Že se tak jako pobavil. No, na druhou stranu, tak je pravda, že vy máte ohromný úspěch, tu muziku lidi milujou, zpívají si to s váma, to je přece asi maximum, čeho lze dosáhnout. Je to tak, no tak pro nás je to opravdu splněný sen, to, že tak my od začátku my jsme nikdy neměli takový jako konkrétní nějaký plány, že bychom chtěli za 10 let vyprodat tu arénu, to by nás ani nenapadlo, ale spíš jsme jako vždycky věděli, že chceme hrát spolu, že chceme dát naší muziku a dostat jí mezi co nejvíc lidí to půjde, ať už to bude 10, 100, 1000, to jsme jako nevěděli. To je taky svým způsobem ten nejlepší recept. Nedělat si ty plány, ale těšit se na to, že to bude. No to člověka neomezuje taky, že nemá to horní, ano. Ten horní strop. No. No ale já jsem koukal, vy jste nějak s bratrem vyrazili do Irska, kde jste hráli v době, kdy tady to nějak nešlo na ulici, tak jste si to zkusili v Irsku. Jo. To je zajímavý. To byla velká zkušenost pro nás tenkrát. No, tady se fakt nesmělo, my jsme k tomu Irsku měli blízko a bylo to fakt zajímavé v tom, že to je úplně jiný zážitek toho dělání té muziky, že když člověk hraje v tom klubu, jak jsme to znali, tak prostě tam lidi přijou na muziku. A vy máte ten svůj prostor, oni mají ten svůj, ale tady vlastně stoupíte do toho prostoru těm lidem a teď oni buď to zastaví, anebo vás jako odkopnou, protože jim dost jako překáží, pokud je to nebaví. No. A jak dlouho jste to dělali? Tak to bylo vždycky třeba na 3 týdny. Stejali. Ale my jsme tam potom zapadli do takové té muzikantské scény, takže se pak i hráli v klubech, poznali jsme spoustu lidí, takže to bylo hezký. No, tak člověk se vždycky jako vydělal tam na to pivo večer a pak šel znova. No ale to je moc hezký a myslím si, že to bylo pro vás i důležitý, ne? Vidět trošku ten svět. Bylo určitě. To byla velká zkušenost, kterou člověk potom zručil. Pak když se tady potom už dalo hrát, tak mě to vlastně jako docela zachránilo v práci, protože jednou se v práci stal nějaký průšvih a jsem dostal nějakou jako pokutu. A byť to nebyl úplně můj průšvih, ale ono, jak ten grafik je na tom spodku toho potravního řetězce, tak to tak jako se stalo. Jako to bylo v časáku, jo? Tak.
A vlastně dostal jsem nějakou pokutu, která mě jako úplně nepoložila, ale měl jsem jako tak na ty složenky, už nám moc jako nezbývalo na to jídlo, na ten provoz. Jo. Takže já jsem chodil do práce potom s kytarou a po práci jsem ještě jako zastavil vždycky v centru a tam jsem hrál. Jo. Vlastně druhý den jsme na to nakoupili a takhle měsíc. Prosím vás, kolik se tak dá nahrát jako takhle? Já nevím, jak to je dneska. Dneska už no tenkrát. Eura samý, že jo? No tenkrát, no tak. Jak měl člověk štěstí, jak měřel, no. Tak no když byl dobrý den. Já nevím, tisícovku, dva tisíce. Ježiš, já bych zpíval. Jako někdy pěti kilo, někdy... A tam by mě neříkali buď sticha. Ne, je možný, že mě vyhodili. Někteří říkali buď sticha. Taky vám říkali, jo. To se a člověk se nesmí dát. No to je pravda, zase kdyby vás fyzicky napad, že mu lezete na nervy, no tak to za to nestojí, ale no tak to byla dobrá brigáda, kterou jste si mohl dopřát. No já ne, já tohle jsem ošizenej o to, no. Ne, tak to je, no ale tak vy hrajete, tak vy jste teď... Hrajem, len malinko. Vy jste byla na mateřský, že jste, máte dvě děti, ne? Mám dvě a fakt jsem si užila mateřskou, šla jsem, 5 roků jsem byla doma. No 5 let, no tak bodej, tak má to bude chvilku trvat, ale hrajete... No nevadí. Hrajete ve Švandově divadle, že ano, jo? Mám ty dvě staré hry, ale alternujem se s koleginkami, čiže no, někdy ani nehrajem ten mesiac. A vďaka Daniele Špinár mám jednu inscenaci na Štvanici na ostrove, Rusalka. No, ale tak teď jste byla tady v tom seriálu, to si nemyslíte, to on si vás tam někdo všimne. Tak... Ale já nemám ten Instagram a to je vraj, to je normálně akože, jako jo. Jo, vy nejedete vůbec ty sociální sítě. Ale opakujem, já neopovrhujem tým, já len k tomu nemám vzťah. Ano, chápu. Rozumíte, já si musím sádnout tomu počítači, keď už mi chodí upomínky na platbu, tak se tam dokopem, sádněm, internetové banky a rychle preč. Jo. Hej. Ne, to chápu. Ale nemám, prostě nevím, no, posledně. Ale tak to nemusí, tak po těch dvou dětech a po dlouhý mateřský dovolený to chvilku trvá. No. Lenže už mi toľko povedalo ľudí, aj novinárov, aj tak, že sa potom rozhoduje medzi jedným a druhým a pak nevedia si vybrať, ktorého herca, no tak sa pozrú, koľko majú sledujúcich. Ja viem, to je, pretože sú to pitomci, ale to ako ničím iným. Ťažko povedať, koľko by ma zaujímala Jiřina pani Bohdalová, koľko má sledujúcich, lebo tá ide furt tam. Ale on to sledujúci, to je tohle. Tam musí mať hele, sledujúci Evropu. Udelá jednou tohle, to je všechno. Že čo? Pardon? Takhle udelá jednou. To je všechno. Kto to urobí jednou? No ten sledující. Jo tak, no já vím, ale chápete, že to určuje potom vaši práci. No to ale protože oni tomu věří, ale jako ta hodnota smutné. Toho je pofidérní. A vy víte sám z té branže, že když lidé vás mají rádi a vidí vás, tak oni se prostě na tu televizi nebo do divadla za vámi vyberou Instagram, ne Instagram. No. To prostě tak je. No proto jste tady. No vidíte, čiže čeho se bojí ty producenti alebo režiséři? Ale oni si myslí, že jsou chytrý. Alebo chcú byť s dobou možno. No oni mají pocit, že to je jeden z parametrů, který ukazuje, jak vás lidi milujou, což se pletou, ale oni na to přijdou. Na všechno se časem přijde. Ne, on je prostě blbě ušitej. No je, že blbě. No, já vynadám, no Petri Hře... A teraz jste perfektní od Peťky Hřebičko. Já vynadám zadarmo a obléka a ještě vynadám, lebo to tak když je to zadarmo, tak to tak odpovídá. Ale no. Presně. Já tak dědím po koleginkách. No, fakt, recyklujem. No tak tohle je na vyhození kvůli poklopci, ale na druhou stranu sem se to hodí, protože přijdete s jokem, který má málo kdo, jako takový lehký. Nechtěně. No. Já teda mám tendenci vám to upravovat, ale dělejte si to, že tak sami. Podívejte se, zase se roztápnul, no. Tak, to bude lehký. To se to robí, že? A nebo si lehněte na břicho. Rovno za sofa. Ne, no, protože v té televizi tam to bude vidět ještě víc, jo. A větší je. No, větší, no. A lidi, zastav to, musím říct, co ona to tam... No, ale co jste chtěla říct za tu historku, až je, bude ticho, jste říkala? No, lebo že, čo si povedali o mě, že jsem hyperaktivná, no tak mně se stalo v Brně právě při natáčení v té druhé řadě, že tam byla no, nějaká... No, musíte říct, co jste tam natáčeli, to je a velmi... pardon, já jsem myslela, že mě všetci poznáte, pardon. Čiže... Robím si srandu. Takhle, dejte si tohle přes ten poklopec. Tak, a teď řekněte to, co... No, takže jsme točili Dobré ráno Brno v Brně. Dobré ráno Brno, ano. Ano. A tam byla nějaká paní, která v druhé řadě nám, už nevím, v jakom díli, robila kompars, hej. A stretli jsme se na chodbičke, čekali jsme na tu klapku ostru. A podle mě byla hodně starší ode mě, ale to je jedno teraz. A hovorí mi, a vy jste taká energická, taká živá, toto má baví a to, ale za nás nebylo ADHD, že ne?
Jako, no, jo? No. Jako ona myslela ten termín, že? Ano, že ADHD. Za nás to ADHD, no, protože vy jste nebylo. Úplně ideální představitel ADHD. Ano, a naštěstí v 80. roku se nedávali nálepky na všechno. Ne, nedávali, takže... na to nebylo ještě pojmenování. Ale ono takhle nabitých lidí, jako jste vy, nebylo tehdy moc. Ne? Ne, ne, no tak byli nějak vysátý v podstatě tou dobou, nebo co? Já jsem nejbližší při Černobyle, však já jsem z východného Slovenska. Bohvě! Bohvě! No, že jste malinko předvařená. Já nevím. Bo jiný exot v rodině není taky, takže nevím. Ne, ale tak já to myslím jako pozitivum, že máte tolik energie. Já jsem těž rád. Tere, neumím si představit, co tomu říká váš partner, když to má jako dlouhodobě. To se... To bylo význačné. To bylo velmi význačné. Víme, který to byl, no. Tak, si potom, hej. No. Můj partner je šťastný, za prvý šťastný, starší ode mě, je šťastný. No, on co má říkat, že jo? No. Nezostárně tak rychle vedle mě, podle mě. Nezestárně, ne, to nestihne, no. Ne, je ráček, víte, jak to se přitahuje trošku. Lebo on je podle mě těž taky divok, jak já, ale jako vnútor, jako vnitřně, jo? Jo, on je vnitřně on divoký je vnitřně a navenek a... je takový pomalejší. Hej. Jo, no to on vám říká, že vnitřně je taky divoký. Jako. Já to vím. Jo. Pec to, chápete to, co to nevadí? A ta doména vám funguje, to radostná medicína, co zo? To je, to pracuje se na to. Už tři roky se pracuje na to. Na tom se pracuje. Prosím vás, a vy jste nepřišla do kontaktu s někým, kdo dělá něco na počítači? Právě, že hej, už mi rád, už aj Instagramy mi chcou zakládat lidi, že to budu za mě věst. A nevím, čo no, ale to radostná medicína, co to je důležitý, aby to fungovalo. Tam by měl být mail, ne tenhle, ten váš jedinečný. Bože, to je ale hrozné, že? To je, no je to šílenství, no. Protože to si tam vlastně normální člověk nemůže dát. Ale zase... To, že se to vylučuje. Gmail.cz. Ale zase, když vy to všechno větě, tak vás to napadne a dáte si ko mně, keď píšete. Já vím, ale tam asi vy nejste radostná medicína gmail.com. Mm. Já nejsem nikde, priatelia. No tak proč? Já nejsem nikde. Tak proč tam uvádíte adresu, když nejste nikde? Víte čo, dajte mi to, já to, dajte mi to. Jste mi to dala jako dárek, ale... Jsem se chcela trošku popredvádzat. Hej. Já si prohlížím dárek. Co telefon, ten funguje? A ten jediný funguje. Máte ho u sebe? Mám, jakože jo, v zákulisí. Mám to zkusit. Zákulisí? Jo, zákulisí, aby jsme se nedovolali buchvíkám ještě. Manželovi. Nech je otravuju. No, no, takže tak, sranda. No, ale a... já jsem strašná biznismenka. Můžeme ještě jednu... Jo, můžete, že... co chcete. Mě, že má napadlo, že například mi volal Patrik Dergel, který prežíval to, že se zrušilo představeně a on to zo mnou soucítil a věděl, že jsem přišla o honorár tím pádom a hovorí mi, nevadí, mám pro tebe klienta na čínskou medicínu, prostě trenér box. Trenér boxe. Prosím tě, odkedy sa vakcinoval? Nevadí, hej. Ta furt má anginy, furt chrypky dookola a tak, je z toho nešťastný. Kdo, ten trenér? Ten trenér, protože zdraví a grepa, hej, chlap a furt tut. Či by som sa akože na neho nepozeral. Nepodíval. Jasne, kľudne mu daj kontakt. Ale vieš, čo mu povedz teraz, Patričku? Povedz mu, že do tej doby, než sa stretneme, by mohol zatiaľ o svoju pre... On hovorí, vieš čo, ja ťa to nenaučím, ty si fakt na hovno biznismenka. Takže ty budeš zadarmo radiť ľuďom na tom telefóne. Na tom telefóne. No jasne, to som ja, hej. To ja by ste chtěla ja. Dopředu poradiť. Už jemu radiť, že čo má robiť do tej doby, než sa stretneme. No, tak to ja vám brknu občas takhle. No, čiže takto ja fungujem, hej. No ale počkejte, a teďko ešte k tý čínskej medicíne, radostná medicína. Proč radostná? Ja som si to vymyslela aj s tým, že sme v Radotine s mužom ako v Podnáhle. Jo, takhle. Vy ste místo Radotínska udiala radostná. Radostná. A ešte ma napadlo, že podľa mňa by mala byť radosť, ako keby sa starať o seba a o svoje zdravie. Že by to mala byť naša radosť a nie ako utrpenie. Hej, ne, že... to máte pravdu. To hej, máte pravdu. Radosť. A to viete, jak potom funguje. No ale dobře, a vy třeba děláte nějaký komplikovanější léčení, jakože... Jeden prípad som odmietla. Nebudem menovať režiséra, ktorý má problémy s očičkami. A polpoza... Už to viete všetci? Ne. Asi je iba jeden, ktorý má problém s očičkami. Nevadí. Nevadí. A
Bol po zákroku, ale mal fakt oteklé očičko, tak strašně jako oteklé, že... On měl očičko nebo oko? Oko. No. A já jsem si netrufala na tu akupunkturu, sa priznám. Hej, no, když nevíte, kde končí klemba, víčko, tak jsem si povedala zase, až tak jako macher si nepripadám, tak jsem ho odvolala na paní doktorku. No ne, tak to chápu, hej, do boka, to jako bodat, to není dobré. No ono se nepíchá úplně přímo do oka, hej, ale stačí, keď byste chceli například podpíchnout tu bulvu z této strany a máte také oko, tak to tako... A vy jste šikovná jako rukama zjistila manuálně? Zjistila jsem, že hej. Jo. Hej, jako... Nevadí, že můžem se pochválit trošku, lebo víte, každý máme ruky jako médium. To hudební... No, každý ne, no. No, keď sa někoho pohladíte, ne? Tak dobré, tak jinak. Já když někoho pohladím, tak to vypadá, že volám o pomoc. Jo, jo, tak jo. No, no, ale už aj to je příjemné, přece nehovorte mi. A keď tam podržíte tu ručku, že to je velmi důležité, jako ten kontakt, hej? Ne, počkejte, to je, ale to jsme se dostali od té čínské medicíny k objímačkám teďko. Ale takže je dobrý držet srdce v takovém neutrálu. A slezina má přemítání. Slezina má přemítání? Slezinka má přemítání a to je jediný orgán, který je půl na půl yin a yang. Ona hodně vyvažuje a má ráda rovnováhu. I třeba pravidelnost bych řekla. Ne rovná, pravidelnost. Já o slezině vůbec nevěděl. No a představte si, že prý nemá pan Babiš slezinu. Že nemá slezinu. Prý nemá, takže on vůbec nemusí přemítat, co udělal blbě, co pokázil, rozumíte? Jako koho okrát, nebo koho podvedl. Ale když mě tohle říkáte, to abych si ji taky vyhodil. No. No ne, promiňte, to je jiný život, že jo? No je. Mám na háku. No ale co, já se trápím kvůli slezině, ale výčitky svědomí, to je slezina, jo? Slezinka, ano, tam ji vyčerpáte, když budete hodně přemítet o tom samém dokola. Dookola. Jo, ne, tak to já nemám. Jo, jako je to, vlastně se říká, že tím se vlastně tam uzlí ta energie, ona se zauzluje. Jo. Jo, třeba u toho srdíčka se zase jako rozstřelí, ona má tu jako odstředivou emoci. Já bych se tak rozstřelí, až se natáhnete. Jako. No a to je to, a to je to, a no to je to. No. No, to je to. No a prosím vás, a ještě mě promiňte, ale zajímá mě, váš pan manžel je takový, jako vy říkáte, vnitřně taky temperamentní. On je hlavně velmi laskavý, klidný člověk. Podle mě on má no to také to zdravé sebevědomí. Myslím, že je hodně klidný. On je podle mě taky ten zemitý, taky ten ukotvený člověk. Ukotvěn. A počkejte, až mi řekněte, máte ty dvě děti a třeba ráno. Ráno už tak, než vytoříte, od kolika hodin? Já nešvítořím moc. Ne. Švítoří můj muž. Jo, vy ráno Já se dělám, že spím, takže můj muž chystá snídaně. Takhle, on dělá snídaně a vy děláte, že spíte? Já dělám, že spím. Jo, takhle. Je to hrozný, ale rozmazlil si, takhle si mě on rozmazlil, jo. Protože to vzniklo tím, že když mám večer představení a přijdu po půlnoci, tak jsme byli domluveni, že maminka se nechá vyspínkat, jo. Ano. Ale ono už se to stalo docela takovým pravidlem. Jo? Jo. Jo, maminka může jít na pivko, maminka může jít tamhle. Prostě maminka dopoledne spinká. No, jo, ale mám ty povinnosti, takže pak se dokopu, jo. Ale skutečně švitořím, fyzicky švitořím, ale rozmluvím se třeba tak až půl hodiny po probuzení. No ne, ono, až tak půl hodiny, jo. Mm-hmm. Ono ráno to někdy může být jako, taková ta ženská přebuzenost může být až jako rušivá, no. Ne, já jsem takovej chlap ráno trošku. Jo. Hej, tak si jako dumám, co se dneska všechno bude. Jo, nemám deprese, nemám smutky, nevím, co to je, ale tak si jako podumkávám, hej, tak přemýšlím, do čeho se vrnu dneska, co mě čeká. Jo, no a svačina, cože? Jo, svačina, jo, a takový, já jsem ve svým světě chviličku. Jo, a jezdíte na Slovensko domů? Jako? Jezdím, teď tam půjdu na prezidentské volby. Mm-hmm. Každý týždeň mají Slováci demonstrace, tak keby to šlo, tak tam jsem každý čtvrtok, ano. Hej, teraz. Však víte, co se tam robí, ne? Jsem smutná z toho. Jste teďko říkala, že nejste smutná, že o tom nevíte vůbec. No. Jasně, tak stačí to. Stačí se ta na Slovensku, tak ale hned to popelem. Ale. Lenže mě to nebaví dlho. Mě to nebaví dlho, víte? Jako, že to neznamená, no ale já jsem se ptala, jestli jezdíte domů. Ale jako. Jezdím domů, jezdím. Ale maminku a sestru mám v Bratislavě a já jsem z východního Slovenska. Tam už je to trošku dál. Ano. Hej. Tak to už až Ukrajině skoro, hej, tak tam zase až tak často ne, no. A to nářečí pořád umíte? Ale já jsem ho ani tedy nevěděla. Ani nevěděla. Proto jsem to má na tom papíry. Jo, to že jsem to četla. To bylo ale uchvatný. Já sama nerozumím, keď se pustí někdo do šarištiny, což je jedno z mnoha východoslovenských nářečí, tak ani já všetkému nerozumím, pozor.
Ne, to je magické, to je magický nářečí. Krásné. No, ale tak já myslím, no a to mělo úspěch, to... Brno, že jsme Brno. Neprebrali. Jak se to jmenovalo? Dobré ráno, Brno. Dobrý večer, může být dobré ráno, něco jiné. To by mohl být další díl, dobrý večer, Brno. No a to vám šlo výborně. Jako, asi hej, no. No. Jako, byla jsem ryba vo vodě, musím povedat, že to je můj žánr, jako média milujem, jako milujem, jich milujem. No, takže... Ale viete, jak to je, ten scénar urobil prvú vec, hej, akože potom i kostýmy. Však keď už kostým hraje, tak ten herec už toho veľa práce nemá, že? Super text, super parta, super kostým, ličenie a v podstate sa veziete. No, to je krásny. Ja som veľmi vďačná, ja už furt tam ďakujem. Za všetko ďakujem, každý deň ďakujem. Taká dojemná chvíľočka, že? Ja sa... Ještě tak trošku. Já jsem vám to nechal jako pauzu, aby se to doneslo v klidu nahoru. Aby jako to se to nahoře zaznamen. Dozvěděli, aby se to tady nezachechtalo nějak. Je to pro ní, takže... Je to pro ní, primárně jo, takhle. Primárně je to pro ní. Tohle budeme stříhat tady, no a... To mi nedělejte. Ne, to vám nedělám. A taky tady mám, takže můžeme jít spolu na ten veletrh. A vzít si tady to haraburdí sebou. Kdybyste chtěli na stage přijít, tak určitě na tam... Stage. Určitě tam stále bude nějaké místo, ale myslím si, že... Počkejte, no, tak děkuju moc, takový dárky jsem ještě nedostal. A předtím umít, píšou. Jo, tak máte to předtím prý umít. Předtím vyčistit. Vyčistit. Umít. Ale to nikdo nepoužíval, to bylo v tom. Já jsem chtěl říct, já myslím, že to je nový. To je to. Ježišmarja, já myslím, že to je nový a to prostě... Jo, vy jste šikovná jak já, hele. Počkejte, na tohle se musím podívat taky. Ježiši, to opravdu, já bych si vůl myslel, že to je termoska. A proč jste červená? To já normálně, já jsem z vás úplně hotová, musím říct. No to je daný vaším oborem, hele. Za to já nemůžu. Já vím, že ne. No, tak když tak, jestli chcete, ale no, zkusíme nějak. Jo, to je přilepený. Jo, no to je, tak je to nový. Pomůžem? Je to nový. Přidám jehličku a... Začíná mě být ta jehlička sympatická. Jo, počkejte, opatříte až silikonová. No, můžete, to je silikonový? No, tady to je silikonový, to vidíte, no, tak to udělejte. Ježiš. No, já taky to nechci vás, no, počkejte. Tak. Ne, tak. Ježišmar, jo! Není problém. Počkejte, to vyndáme celý takhle z toho. No, to tam. No, to nejde zpátky. Ne, to zkuste, se zatlačte to tam. To půjde. Mamma mia. Ajzle. Je to, se trošku to narovnejte, když tak z jedné strany. No, to není na baterku. No, je, tam se to tady díra. Jo, tady je adaptér. Ten tam někde je, ne? Doufám. Oni to schovávají hezky takhle většinou. Takhle, podívejte. Jo, tady je adaptér. Jo. Tak v takém se nabíjí 12 hodin, ne? Ne! Ježiš, to by nikdo nevydržel. Tohle není adaptér. Jo, je to. To by nikdo nevydržel. 12 hodin. Tam musí být. Jo, tohle je dobře. Se může nabíjet z komputeru. Stresujete mě. Nebo z mobilu, z telefonu. Stresujete mě, že jsme předtím. Nabiju. Jo, a pak vezmu flašku a jdu si užít. A ten gel, do toho ten gel, musíte nejdřív být do toho ten gel. A kdyby, do toho bych dala ten gel. Jo, a kdyby zazvonilo, tak co? Jako kdyby zvonilo tohle? Ne, doma, kdybych tohle měl. Najednou by zazvonilo. Promiňte, teďko zrovna mám termosku na sobě. Ale... Ale to by mě bavilo s tím odevřít poštačce. Dobrý, dám to podepíšu. No tak zase na jednu stranu takový scény se točí. Točí. To, co jako no ale třeba... počkejte. No jasně, a teďko počkejte, mě musíte vysvětlit jednu věc. Já jsem koukal, že tam se ty ceny udělou vlastně skoro stejně jako na normálním lidském Oscarovi.
No, to my jsme taky lidi, ale. Já vím. Ne, ale myslím jako na tom nepornu. No. No. Ale nevím, jak se to hodnotí třeba jako umělecky, nebo, a tam jsou jiný kategorie trošku. No já to taky úplně nevím, jak se to hodnotí. Ale, tak ale asi... koukal jsem, že jsou tam jiný kategorie trošku. Je to tak. No. Nechcete, abych jmenovala ty kategorie? Některý, no ty, co jsou jiný než v tom běžným. Nejlepší herečka, nejlepší herec, nejlepší režie. Tak já začnu zlehka. Tak třeba je tam nejlepší jako lesbická scéna. Ano. To už ale dneska už je v těch normálních skoro. Tak... skoro. Pak samozřejmě jsou tam základní kategorie, bych řekla. Jako nejlepší lesbická, potom nejlepší anální scéna. Tak anální scéna nejlepší. Anální. No ale na tom už není nic zvláštního v dnešní době. Nebo jenom... No jak pro koho, no. No ale jako, čím je, ale čím je ta scéna nejlepší? No, asi tím, jak se to těm lidem líbí. No, jak byla ta scéna dobrá, jak byla úspěšná, jak kolik měla zhlédnutí a tak dále. Jo. Aha, no ale ještě jsou tam další, jsem viděl, pak jsou takový ty vícečlený. Gangbang. No. Tak ano, je ano. To je kolik, jako? Tak to je, počkej, tak. Tak je trojka, je kategorie, takže asi o čtyř, jako. Potom vejš, to je už jakoby... To už je stádečko, jako... No stádečka mají třeba 100, jako jo. Tam. Ty mají 100? Stádo. To je taky kategorie? Stádo. Ne, to není. Není, není. To bych neúplně, to asi ne, to se moc netočí. Prosím vás, jak jste se k tomu dostala? Já jsem koukal, vy jste šla fotit akty původně, že jo? Je to tak. Původně jsem šla fotit akty. Našla jsem inzerát vlastně na anonci. Na focení aktu já jsem byla v takový neúplně ideální životní situaci a potřebovala jsem se vlastně sama o sebe nějak postarat. Takže jsem našla inzerát na focení aktu, přišla jsem tam. Dostala jsem dotazník a já tak to vyplňuju, koukám na něj. Tam otázka, jaké je vaše jméno, váha, výška. No a najednou tam byla otázka, co děláš. A tak koukám jakoby na ty odpovědi, co mám zaškrtnout. A najednou tam bylo sandwich. Říkám, sandwich. No jako, jestli máte bistro, jako nebo... No a v závorce bylo kluk, holka, kluk. A aha. Já říkám, aha, no tak pravděpodobně focení, jak to úplně není. Není, no. Tenkrát jsem řekla teda, že vlastně by byla ochotná dělat nějaký solo videa a solo fotky a po dvou týdnech se mi ozvali a pak jsem kývla na nabídku natáčení. Mm-hmm. Všechno v hlavě? Takže no všechno, ono tam toho moc není. Já jsem se bavila o tý... Všechno, o tý... no. O tý erekci, tak, že to je asi v hlavě hlavně. Že... Jo, no dobře, a tak pak se točí ta scéna, pak dojde k tomu aktu a pak je teda konec. Výstřik. Pak je výstřik. Výstřik a jo. Pak je konec. A pak je střih. No, sás. Střih může být kdykoliv v průběhu. Může být, jo. Ano, fakt. Jakmile se cokoliv děje, něco není v pořádku, tak se normálně scéna stopuje. Prostě otevřeně se mluví, co se děje, potřebuje někdo pauzu. No třeba není nikdy sranda točit ve 40 stupních, samozřejmě, když na té lokaci je jako extrémní vedro. Teď z vás tam jako teče voda ze všech dohromady. A tam dohromady. Není air condition? No asi levná lokace, já nevím. Tak, jo, takhle. Čili to je někde, kde těžko není. Říct, ale tak já jsem točila i na spousta místech, kde jakoby nemohla být klimatizace, kdybych měla zmínit třeba zavřený vězení, teď už teda, nebo snad zbourali, v Mladý Boleslavi, tak jsme točili ve vězení a tam vlastně nebyla ani pořádně sprcha, takže to bylo taky dost jako polní podmínky. Je to někdy docela záživný. Je, zájezdné. Takže tam klimatizaci nemůžete očekávat. Ne, to já bych neočekal, já se ani nevěděl, že se to dělá ve vězení porno. Byste nevěděl, a to je jedna z mých oblíbených teda docela scén, co jsem točila. Jedna z vašich oblíbených scén, jako jo. Co se vám a povedla? Na to jsem měla i nominaci. Za to jste měla i nominaci? Ano, za to. A to tam je jako porno s vězněm, nebo s bachařem, nebo s kým to je? No, s dvouma vězněma to bylo. S dvouma vězněma, aha. Ano. A to byli Češi? Nebyli. To cizinci. A jak jsou na tom Češi tady v tom pornu? Tak ty holky jsou pěkný, to víme, a chlapy? Za mě jsou pěkný. Co? Za mě jsou český herci pěkný. Jo. A mají smysl pro humor. Mají smysl pro humor, sás. Zuzano, tohle není žádná sranda. Jako v pornu humor není to, co se tam hledá. Jako. Aha!
No, neříkejte dvakrát, jo. Jo. Někdy to je solidní komedie, podle mě tam začátek. No, někdy to je solidní komedie, yeah, ale... Možná až moc. Možná až moc. No, ale tak vy, když jste byla teďko v té Americe na té nominaci, tak kolik vás tam bylo? Těch cen je plno, 100 nebo kolik jsem koupil? Je jich tam spousta těch kategorií a vlastně ani se všechny nevyhlašujou. Ne? No tak ne, je těžko říct, jak dlouho by vlastně to mělo trvat, kdyby tam těch 100 kategorií. Takže primárně se vyhlašuje nějakých 20-30. No ale řekněte mě, tam u toho muže je taková delikátní věc, jemu se může stát, že jaksi není v kondici. Jak se to řeší? To se samozřejmě stát může, tak no. Je to úplně přirozený, protože někdy... On má tady termosku, ne? Já si myslím, že když jsem tam já, tak termoska by mu moc nepomohla. Ne. Ne? No jo? Jo. Myslím, že ne. Ale může se to stát, protože ty scény někdy jsou samozřejmě velice náročný. Jo. No tak počkejte, jak to... Může to být někdy... 12. Ano, pozor, 12, i 12 už padly. 12 hodin? Ano, no tam to není, samozřejmě těch 12 hodin se netočí ten sexuální akt. Akt, jo. Protože 12 hodin točit sexuální akt, tak nevím, jak by to na konci vypadalo, ta scéna, jo. Vlastně nebylo úplně dobrý, ale... Dobře, no ale že to trvá také dlouho. No dobře, a když ten muž je indisponovaný třeba? Tak záleží, jak moc je indisponovaný. No dobře, no tak... Jakože zrovna není úplně... Že to ne zrovna, teď jako... Nebo že to jako úplně, že ta erekce, řekněme, budem to nazývat. No je prostě neschopnej zrovna právě. No. Ale já jsem počula, že jehličky se těží. Moment, teďko, prosím vám. Teď na jehličky není čas. Teď jehličky... Teď je nechal. Že by se tam začal pobodávat. To ne. Ale, tak přijde jiné, jako, nebo jak se to... To úplně ne, ale většina z těch herců... Nebo po chvíli... ...profesionálních a dokážou s tím pracovat. Jo? Tak ano. Takže se za chvíli... Mě potřeba, prostě se dá se stopka a... Počká se. Dá se stopka a oni se uklidněj. Ano. Uklidněj se dají jakoby nějak tu hlavu trošku... Srovná, jo. Samozřejmě si myslím, že to je všechno v hlavě.